Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 382. vydání hledání Peče Pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. Pojďme hrát. Hezké okýnko. To skrumáš. Tamhle jsou značky. Že by Jižní Čechy, co tady mají napsáno. Nějakého Václava. Svatý Václave, nedej zahynout nám ani budoucím. Ne, nejdříve tam oroduj. Může být různý. Louka a záhoří. Záhoří vím, kde je, a to bude jiný záhoří. Záhoří taky bude. Tak nejdřív záhoří a písek. No, tak se podíváme k písku. Asi to bude Byly tam Kestřany. Kestřany. Zátaví. Taky nevím, jak daleko bylo, jo. Kestřany. Záhoří. Takže takhle. Jo, my nejsme přímo v záhoří. Nejsme. My jsme v Vrcovice. Dobře. Záhoří Vrcovice jsou tady. Jsme asi se vydrápali sem, tak se zdrápeme zpátky dolů. Je někde v kopci je prej křížek. No. Jo, je tam. Tak, Vrcovice. 186 obyvatel. Je. Tady mi to něco To bude na Domažlicku. To by klidně mohlo být. Ale čepou tady Krušovice. Tak to asi ne. Nebo jsme v Karlovarském kraji. To je nějaká divná značka. To nedokážu určit. Tady jsou nečitelné cedule. Až. Co? Tak ne. Těžko říct. Bude jak stranově obrácený. Pěkné. Žlutice, Chyše, Kobylice. Kobyle. To zkusíme. Žlutice jsou tady. Bejš. Ne. Jo. Asi jo, máš pravdu. Žlutice jsou u toho. U nádrže. U Vladaře. Tady. Jesenice. Tady máš Žlutice, já jsem se spletl trať. A Chyše, ty jsou tadyhle. Pak je tam Kobylé. Že bychom byli v Pšovu. No, asi jo. Mají tady nejsvětější trojice kaply. Tadyhle za náma. To je taková kaple typu Bdeněves. To teda. Velká. Pšov. 604 obyvatel. Už jsme v Karlově Vary. No. To je neútulná náves. Chotíkov, Nová Hospoda. Tyjo, kde to je? Já už vím. To jsou, aha. No jo. Tady je muzeum těžby kaolínu. To je Nevřeň. A tady se těžil kaolín podzemním způsobem, rubáním. A dokonce oni tady z toho muzea vás potom odvedou sem do děr. Tam si vlezete pod tu zem. A to jsou úžasné jeskyně. Jak katedrála. Výšky 6 metrů, klidně, úplně v pohodě. A je to moc pěkný. Úplně bílý. Člověk to čeká v podzemí černý a tam je všechno bílý. Tak, Nevřeň. Tak na té nehezké návsi jsme trávili nějaký čas. A to zase vypadá jak u nás tohle. Ne, to ne. Na to vypadá moc dobře. Dobře, spíš Liberec. Nebo Ústecký kraj. Co pak tady píšou? Nic. Mezinárodní výstava. Litoměřice. Černěvec, no, někde tam.
No jo, bílej kámen. To je dlouhá obec. Jsme se přelili někam. Tam jel člověk se sekačkou, na sekačce tedy. Tohle je obecní úřad? Jo. Vědomice. Když tam je těch obcí hodně. Tak, tady je hlavní. To je ale myšmaš tohle. Pilzner. Ale říp. No jo, před námi. Se tam podíváme. My jsme aspoň viděli stranu. Každopádně to bude asi... Tam, kde budou Litoměřice možná. Jo. Roudnice nad Labem. Tady je. No, Vědomice nevidím. Jak se to jmenuje? Vědomice. Tady jsou. Takhle blízko. To jsme přímo... Fakt Vědomice? Jo. Tady jsme dojeli sem. Teďka jedeme sem. Tady bude nějaký divný rozcestí. Teď jsme už nepřijeli. Asi ne. No, tamhle je to stromořadí. Jo. Výborně. Nezajeli tam. Co to jako je? Vědomice. 933 obyvatel. Jsme úplně někde na konci cesty. Jet nahoru či dolů? To je otázka. Asi sem. Nějaké jezděácké bytovky. Nahlídnu na název a pojedu zpátky. Výsluní. To už jsem taky někde slyšel. Tyjo, takový pilíře, viděl jsi to? Asi jim padal štít. Karlovy Vary? Ne. To bylo čitelní Pejprty, Chomutov. Pejprty a Chomutov. 223, všechno daleko. Takže se to jmenuje Výsluní. Pejprty a Chomutov. Asi číslo nepřečtem. 223? Jo, 223. No jo. A úplně nevím, nejsou Vejprty. Tady je Výsluní. 224. To je takový velký nápis. Aha, to je jedna z těch Tyjo. obcí založených v 18. století. Mají tam někde vážný domek. Tady, jo, tadyhle. Hrázděnej. Pěknej. Tak to jsme tady. To jsou plánovitě založené obce, které mývaly i městská práva. Ten docházelo k těžbě. A postupně oni samozřejmě přišli. To už bylo poslední. Poznáte to, že je to takhle, jak když střelí. Jo, takhle se úplně jako nestaví organicky. Městská vesnice nebo nevesnické město? Tak. Vesnické město, tak. Tak jo? Tak jo, děkujeme, že jste se dívali a mějte se hezky. Naschle.